Starosta města jmenoval nového tajemníka Kláštereckého městského úřadu. Od 1. března se jim stal inženýr Libor Kocáb. Vystřídal tak doktorku inženýrku Radku Hodicovou, která vedla městský úřad do 31. října roku 2023. Při pravidelné noční obhlídce odhalila hlídka městských strážníků na konci února sprejera přímo příčinu. Svému umění se věnoval v podchodu u budovy gymnázia. Strážníkům se podařilo zadržet ho v areálu školy a následně ho předat policii České republiky. Jedná se o cizince, který se do Klášterce přistěhoval za prací a našel si zde přechodné ubytování. Kromě fasády podchodu poničil podobným způsobem i most vedoucí přes Ohři v lokalitě Lázní Evženie. Jeho počínání se posuzuje jako trestný čin, poškozování cizí věci. Hrozí mu za něj pobyt ve vězení v délce až 1 roku.